Dobrý den, dámy a pánové. Jsem velmi rád, že tady spolu s panem generálním ředitelem Karlem Kučerou mohu prezentovat výsledky agentury CzechInvest za minulý rok a ukázat, že tato důležitá agentura stále získává zahraniční investice a že byla rovněž úspěšná při snaze o vyčerpání evropských peněz. Loni se ta situace zkomplikovala tím, že České republice bylo jinak naměřen hrubý domácí produkt oproti sousedům, a tudíž investiční pobídky maximálně uplatnitelné pro případné investice klesly ze 40% na 25%. To samozřejmě dostalo získávání investic do obtížnějších pozice v České republice oproti našim přímým konkurentům, kterými jsou především Polsko, Slovensko, Maďarsko, kterým zůstaly větší možnosti. Ponechám teď stranou, že v těch zemích je to v jednotlivých krajích, vojvodstvích může být různé, opět v závislosti na regionálním HDP, ale obecně platí, že Česká republika má menší možnosti. A samozřejmě také platí, že žádné investiční pobídky není možné udělovat v hlavním městě Praze. V roce 2015 bylo přislíbeno investic za 45 miliard korun, 106 investičních projektů. Reprezentuje to 14 040 zprostředkovaných pracovních míst. Na grafu dva roky vlády jsme udělali srovnání, jak to vypadá roky 2014-2015. Což jsou v zásadě dva roky fungování naší vlády oproti předchozím dvou rokům. Je vidět, že ve všech těch ukazatelích, ať už počet projektů, výše investic, pracovní místa, došlo k zásadnímu nárůstu, protože získávání investic bylo prohlášeno za prioritu, a nejenom prohlášeno za prioritu, bylo reálně vyvinuto úsilí tak, aby CzechInvest fungoval a získával ty investice. Možná ještě lépe je to vidět na těch procentuálních grafech, kde je vidět ten nárůst, který je obrovský, především u výše investic o 92% a u pracovních míst o 64%. Přejdu k další části aktivity CzechInvestu, což jsou strukturální fondy, na kterých se CzechInvest též podílel. 100% OPPI bylo dočerpáno, a to již 22. prosince roku 2015. Za dva roky vlády je také vidět, že se zvýšil ten, jak už počet provedených plateb, tak objem vyplacených peněz. To byla jediná možnost, jak zajistit, aby skutečně došlo ke 100% dočerpání evropských fondů v rámci Ministerstva průmyslu a obchodu. To myslím na úvod stačí a teď poprosím pana generálního ředitele. Dobrý den, ještě jednou. Já vás seznámím trošinku podrobněji s výsledky, které se týkají zejména investic, ale trošku i co se týká fungování agentury. Za mnou na slajdu je vidět, že pět největších investic, které přiteklo do České republiky, reprezentují společnosti Ina Lunchcrown, která investovala nebo hodlá investovat zhruba 2,5 miliardy v Pardubickém kraji. Společnost Foxconn, která hodlá investovat 2,5 miliardy. Předpokládá se, že část z toho bude v Pardubickém kraji, nicméně konkrétně ještě to není upřesněné, co se týká dalších krajů. Dále společnost Solar Turbines, je to 1,8 miliardy ve Středočeském kraji. Společnost MD Electronic, 1,7 miliardy v Plzeňském kraji, a společnost Ronal, 1,7 miliardy v Pardubickém kraji opět.
Co se týká strukturálně postižených krajů Ústeckého a Moravskoslezského, tak dohromady se nám tam podařilo umístit samozřejmě také celou řadu investic, které vygenerují zhruba kolem 2500 pracovních míst. Bližší informace máte v podkladových materiálech a v tiskové zprávě. Pokud se podíváme na strukturu projektu, tak ta doznala samozřejmě asi největších změn díky poklesu možností investičních pobídek. Musím říct, že se nám povedlo díky aktivitě zajistit to, že investoři mají nadále silný zájem investovat v České republice. U nás to vyžaduje samozřejmě podstatně proaktivnější přístup, podstatně širší servis, než to bylo v dřívějších letech. A samozřejmě se nám změnila struktura projektu jako takových. Za mnou na grafu je vidět, že projektů, které nežádaly o investiční pobídky, je téměř 30%. A já můžu říct, že je to více jak dvakrát tolik než v minulém roce, což má zhruba tři nějaké základní zprávy. Jedna z nich je, že to jsou samozřejmě ve většině případů high-tech projekty. A ta druhá je, že samozřejmě šetříme potenciálně investiční pobídky pro jiné společnosti. A ta třetí je, že investoři mají o nás jako o lokalitu investiční nadále zájem a jsme pro ně perspektivní. Perspektivní jednak tím, jaké dosahujeme ekonomické dynamiky a tím, jakou nabízíme kvalitu pracovní síly. Pokud se podíváme na projekty jako takové, tak my samozřejmě musíme cílit a máme to v zadání od pana ministra, respektive od vlády, aby jsme cílili na high-tech projekty, to znamená projekty, které znamenají vyšší přidanou hodnotu, finální výrobky a samozřejmě větší příležitosti pro naše lidi, kteří se v rámci nich uplatní. Můžu říct, že opět toto číslo se nám podařilo významně navýšit oproti předchozímu roku. Můžu říct, že to téměř 30% ze všech projektů jsou high-tech. Reprezentují to společnosti, ať už Foxconn, nebo třeba nový specifický systém společnosti Inalanchrom, který u nás bude vyrábět, který je celosvětově unikátní, ale třeba společnost EPAM, která u nás hodlá poskytovat podporu v oblasti ICT, to znamená opět vysoce kvalifikované pozice. Pokud se podíváme na vývoj, tak chceme vám zhruba i ukázat, že zájem a ta aktivita, kterou vyvíjí CzechInvest vůči investorů, je nadále zajímavý. Bavíme se o tom, že v současné době je rozjednáno více jak 100 příležitostí, celá řada z nich, tam uvedeno více jak 10 z nich, je velice zajímavého strategického charakteru. Jedna z nich samozřejmě již proběhla médiam a byla veřejně oznámena, je to GE Aviation. Jsou to investice, na které se v budoucnu chceme podstatně více soustředit, ať už svým rozsahem, tím, že to je finální produkt, nebo tím, že je to high-tech, to znamená letectví, elektrotechnický průmysl a podobně. Pokud se podíváme na práci agentury jako takové, tak asi nejlépe to ilustrují slajdy za mnou, které v podstatě říkají to, že nám trošku narostl počet zaměstnanců, trošku narostl v tom, že jsme díky rozjezdu nového operačního programového období evropských fondů nabírali na tyto pozice lidi, to znamená ten poměr zhruba půl na půl, který byl doposud se lehce překlopil ve prospěch evropských fondů. Je zde vyčísleno, aby bylo zřejmé, co vlastně znamená jeden zaměstnanec v rámci divize investic, respektive zahraničních aktivit, to znamená ty lidi, kteří jsou v přímém kontaktu s investory, vyjednávají o těch příležitostech. Jeden z těchto zaměstnanců v podstatě má na starosti projekty nebo generuje zhruba 450 milionů investic ročně a zhruba 140 pracovních míst.
Co se týká evropských fondů, tak tam je ta částka o trochu nižší, nicméně pořád jeden zaměstnanec divize strukturálních fondů musel podpořit naše české firmy, ty, které zde jsou usídleny, v čerpání prostředků, což je rovno zhruba 190 milionům korun za rok. Za mě jsou to velice solidní čísla, já bych rád i tímto svým zaměstnancům poděkoval. Nebyl to určitě rok jednoduchý, byl plný výzev, ať už toho, že jsme museli dočerpávat programovací období a rozjíždět nové, ale tak samozřejmě to, že jsme se museli popasovat s tím, že nám významně poklesla podpora, to znamená investiční pobídky, a samozřejmě znamenalo to podstatně vyšší míru aktivity, podstatně vyšší míru servisu, kterou jsme museli poskytovat investorům, aby jsme byli podobně úspěšní jako v minulých letech. Tak já bych rád poděkoval panu ministrovi a dalším členům vlády, který se osobně účastní jednání s investory, a samozřejmě i představitelům krajů a obcí, protože investoři to hodnotí velice pozitivně ve chvíli, kdy vidí osobní zájem a osobní závazky lidí, kteří sedí v rozhodujících pozicích, tak to samozřejmě znamená hodně v rámci podpory těch projektů. Děkuji.